Pomalu. Pomalu, pomalu, přibržduj. Perfektní. A je tady klidně kolem, tady vidíš tu cestu? Jo, no, dobrý. Tam je nárazník předu, hele. Počkej, počkej, kam pojde. To je naprosto extrémní tady to. Chci vidět akci. Jo, neboj, už to tak neuvidíš. To vážení naprosto extrémní, prostě 10 hodin večer tady na takových skalách, ale prostě musíte jet, teď cížíme, slaňujeme a za chvilku to otočíme a jdeme zase zpátky tam nahoru a to pak budou onboard záběry, ale teďka ještě musíme se dostat do té nejší části, téhle prodlákliny. Ale nesmí vám to auto se skutálet, jak už se vám to stalo. A tahle čelovka vůbec není od věci, protože ta vám nejdřív ukazuje, kam vůbec máte jít a teprve pak jedete autem. A nikdy v životě, když jedete z takového prudkého kopce, nemůžete nechat auto před sebou. Vždycky musíte jít před ním, abyste ho dokázali čutnout, když se vám začne koulet. Ten sraz má asi 40 stupňů, tak žádný prostě kompromis neexistuje. Jedem. A já jsem si vybral jinou cestu. Počkej na mě. Pomalu. Teď. Úplně na začátku plynu. Je, výborně. Dobrý. Rap. Nic, já jedu. Počkej, já to asi... Náš pověstný kámen, který... Jsi to takhle z toho nevěděl. Víš jo. Ne, to takhle jste. Tak. Teď opět to přemýšlení, druhý pokus, popně. Ano, tak trošku došáší, trošku zpátečka, pozor. A já už pomalu, ale jistě jsem překonal kámen po druhé. Trošku tady porychtuju tu trávu a musím si posvítit čelovkou, no a jedu asi, kam mám jet? Tady. No ale jistě jedeme nahoru, už jsme zvládli ty nejhorší skály, kde byl ten onboard, a teďka před náma je třeba takový kořen, jako. Já samozřejmě s tím ústním bokem si najedu a krokem krásně to zvládám. Tyjo, tady si... Tak, my tady zatím pomalu jdeme, že jo, a máme konec mise za sebou, máme lehce po 22. hodině, zjistili jsme následující večer, je to naprosto extrémní a stokrát lepší než ve dne. Potkáváte tady turisty, což je nepochopitelný, ani nevím kam jdou, když jdeme do tam a nic tam není, nicméně to je jejich věc. Zjistili jsme, že auto základu jede dobře, ale bez tuningových koleček to nevyjede to, co bychom potřebovali. No a jak jsem řekl, bez čelovky, ale to, protože čelovka vám zachrání život. Ještě zdar.